Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa. Dneska to bude komentovaný replay s, se Šárkem, s T54 e 1 uh, Tenhle stroj, já tomu upřímně moc nerozumím. Po uh, poprvé byl v bedničkách, kde se mi teda nepo, ho nepodařilo získat. Tak nějak jsem čekal, že nepůjde do prodeje takhle rychle. V podstatě po čtvrtroce roce šel do obchodu za balíčky v ceně 12,5, potažmo 15 tisíc goldů. Já jsem to samozřejmě koupil, protože je to uh, strašně moc OP osmička, jedna z nejlepších osmičkových heaven. Myslím si, že, myslím si, že Action X je možná lepší, ale kvůli tomu dělu, ale šárek je rozhodně třeba top 2 osmičková, osmičková hevina. Uh, je to v podstatě principiálně E5, která má 10 stupňů deprese, 310 alfů, uh, Nesmyslně dobrý armor, ta věž je neprobitelná, kromě tady té kopulky, vrchní plát je neprobitelný, vrchní plát, teda spodní plát, docela hodně bouncuje, ještě k tomu máte silný boky, takže můžete bez problémů se jít skrpovat. Ten tank má strašně, strašně jako dobrých vlastností. Má taky docela dost špatných vlastností, ale uh, mezi ty patří třeba docela špatná pohyblivost. Uh, velmi, velmi pomalu se tomu otáčí věž, nemá moc dpm Mm. nemá moc pene, někdy mi chyběla pene, uh, ale to je asi spíš jenom takový subjektivnější názor, protože já jsem uh, zvyklý hrát pohyblivější tanky, co mají prostě uh, trošku lepší děla. Ale právě v kombinaci, uh, když se bavíme o tom děle, tak tím, že máte 10 stupňů deprese, tak uh, vy prostě můžete hrát hull postavíte se někam za nějaký horizont, sklopíte dělo a vyglujete se, popojíždíte dopředu, dozadu, abyste, uh, abyste nezjednodušovali nepřítele trefení té kopulky a prostě držíte. Uh, tato ta bitva je na Vinici, je to teda uh, několiká několikátá bitva na Vinici za relativně krátkou dobu, je k tomu prostě dobrý důvod, ta Vinice je, ta Vinice je dobrá a z té Vinice se dají se z té něco můžete mít fakt jako nádherný hry. Právě díky tomu, že máte tady ten mid, většinou se hraje mid, anebo z druhé strany uh, tady, kde je ta pantera. Tak, na začátku podařilo se mi dát hnedka jednu ránu do Emila. Bohužel se tady objevila 7.5, já jsem úplně tady, tady nezahrál nejlíp. Jsem jinak s Xerotátu v Četě, který má taky šárka, taky ho kupoval teďka. Takže, uh, a nu, ještě nutno podotknout, tohle je moje druhá bitva s tím tankem. Nekecám, fakt, fakt to byla druhá bitva s tím tankem. Uh, byl se tady šerif na midu, šerif bez šerifový kamufláže, já jsem teda snou do boku, uh, věže, mm. asi jsem mohl golda, těžko říct. Ta ta rána teda už projde, no a ta 310 alfa někdy docela dokáže potopit, jak je to fakt malá ta alfa, tak jako roli za 260 fakt jako nejsou dobrý, když je nabídíte přes 8 vteřin, ale ten tank má výborný hečka. Uh, já si nejsem přesně jistý penetrací, kolem 50-60 mm, ale máte 440 alfu což je prostě nárůst o 130 alfě oproti APčku. A tady bounce, bounce do pantery prostě, smula. A dostávám tady rány. Uh, tak ty hečka dokážou někdy fakt jako velmi, velmi pomoct a usnadnit a zlepšit damage. No já jsem tady dostal nějaký rány, uh, dal mi ten standard, dala mi ta pantera. Aktuálně jsme tady k 2, jinak tohle je ta chvíle, od kde začíná být ta bitva zajímavá. My jsme tady dva dole, uh, máme tady naší devítkou raketu, která je full HP, I'm, I'm, I'm crazy který zatím jako nic moc jako nedělal. No, je tady standard, je tady uh, 304 fávo a na záda nám jede ten šerif a ta pantera. To není vůbec příjemný. Uh, Mně se tady povedla jedna rána do té pantery, a teďka musíme se sekat toho, to fávo. Naštěstí jsem ho rollnul a použil pantera, tamhle píkuje a tady štěstí, já než ho trefím a probiju, já jsem ho ještě high rollnul. Takže jsme trošku srovnali to skore, bylo to na chvíli 3v6, teďka to je 3v4. A bohužel Xerotáta teďka umírá. Xerotáta umírá, v tuhle tu chvíli jsem si myslel, že je ta bitva, že je ta bitva prohraná, protože tady se objevila doteď full HP 7.5, je to 1v teda pardon, 2v4, full HP 75, full HP Borsik, šerif na dvě a ještě je někde Emílek, který nevíme kde je zatím. No, tak, co s tím budeme dělat? Máme devítkou raketu, takže já ji musím teďka využívat. On dopíná toho šerifa, to bylo určitě dobře. No a tady teďka začnu mlátit hečkama toho, toho Borsiga, že ano. Má malý dělo, takže je to ještě, ještě trošku lepší. Bohužel, já jsem si nepohlídal zadek a dal mi ta SM5 ránu, dal mi nepříjemný roll a v tuhle chvíli já jsem, já jsem na ránu. A tady jsem udělal chybu. Já jsem prostě uh, jako už na něj najel. On kdyby měl trošku rychlejší reakce, tak mě zabije a tady jsem neumřel. Jenom díky tomu, že ten týpek měl prostě uh, neměl vůbec žádný, ale vůbec žádný reflexy. Já jsem tam třeba byl najitej už půlkou tanku a on furt nestřílel. Takže jsem tady zabil tato teda Borsiga, tady teda jsem, i přesto, že jsem to zahrál špatně, tak naštěstí jsem přežil a ještě mám furt potenciál s tou bitvou něco udělat. No, Raketák dal pěknou, pěknoutý s 75 Musím uznat, že to se mnou tady kooperovalo docela pěkně a s 5 ka teďka zmatená, neví úplně na koho se koukat. Takže já mám teďka Adro, můžu furt střílet tu jsem 75 dávám ji tady do vany. On mě bouncuje, uh, kam mě střílel, někam pravděpodobně na věž. A mě tady vyšel reload a zabil jsem ho. Mě zajímá ten bounce, kam jsem ho bouncnul. No. Respektive kam, kam, on mě bouncnul. No. Úplně to tady není vidět. No. To je nepodstatný. Každopádně srovnáváme teda 3v6 situaci, když počítám ještě toho živýho k na 2v1 pro nás a teďka na mě najíždí Emil. Raketák dává za 700, já poškuzuju Emilovi munici a tady jsem si myslel, že jsem mrtvej. Že se nestinu otočit. Ale ten Emil z nějakého důvodu asi nabíjel, nebo, nebo Bůh ví co. A te, ten raketák tady teda uh, sežere, sežere ten kill. Což je trošku škoda, ten Redly by tomu slušel, ale i tak pěkná hra. Uh, byla to teda druhá bitva s tím tankem, byl to rovnou MK, to vám prozradím. 4300, jdeme ještě tisíc nabouncováno. Uh, docela, docela hodně pěkný carry. Neukazuju vám tu hru kvůli jako damage, protože 4, 4300 s osmičkou není absolutně nic jako zázračného v dnešní metě, fakt že ne, Ale tam šlo tam, hlavně, šlo tam hlavně o ten průběh a bylo tady ukázaný, jak ten tank strašně moc drží. Uh, ale bylo tam příjemné za ty 4 kill skoro, no, skoro 15 base expu, ne 1466 base expu, 250 assist, uh, ten rakiták zahrál docela pěknou hru. Mm, 18, 17, 14 uh, efektivita 4 rány tam nějak nevyšly přesně úplně podle plánu, ale s tím se nedá bohužel asi úplně nic dělat uh, tak jo k tomuto tanku uh, závěrem pár slov za těch 15 goldů, i těch 12,5 tisíce goldů je to strašně moc dobrý kauf budete mít jednu z nejlepších osmiček ve hře za těch 12,5 tisíce to je 100% worth pak záleží na vás, jestli v tom dražším bandlu chcete ještě legendárku nebo ty tři krabičky, protože tam jsou ještě ty tři krabičky v tom dražším balíčku. Takže to já asi už je na pouze na vás. Tak jo, já vám moc krát děkuji, že, jste, že jste koukali tohle video. Napište mi dolů do komentáře, co si myslíte o oferce na šárka, co si myslíte o šárkovi a, a tak. Hojte uh, hoďte palec nahoru na tohle video, pokud se vám líbilo. Rozhodně se podívejte dolů do popisu tohoto videa kde je odkaz na můj Discord, kam dám všechny informace, tak tam se rozhodně joiněte. A taky na můj Instagram, kde sdílím, dávám něco na story, jsem tam, tam, tam dám nějakou, nějakou fotku z mýho života uh, a hlavně tam teda updateuju o videích a streamech. Takže pokud mě chcete sledovat někde tam, uh, budu moc rád. Zároveň chci už jenom poděkovat členům za podporu tohoto kanálu, pokud byste taky chtěli podpořit, tak hnedka první odkaz v popisu videa vám řekne víc. Moc krát děkuji členům, že mi dovolují dělat uh, videa častěji a na nějaký, se myslím, docela slušný technický úrovni, co se týče hardwareu. Tak jo, moc krát děkuji, mějte se pěkně a u nějakého dalšího videa nebo streamu zase ahoj. Ještě poslední věc mě napadla, pokud na to video koukáte, 16. 11. Uh, to znamená v pondělí, tak nezapomeňte, že zítra uh, 17. se hraje playoff, nebo uh, čtvrtý hrací den Global Blitzu, uh, já budu od 18.50 streamovat právě playoff, takže rozhodně přijďte. Už to nebudu protovat, nic se pěkně, ahoj.